podnikatel, junior, Roman, Daži, Rošenek, sekundanti z ringu, ring volný, první kolo. Ale to je konec zápasu. Je to tam, Siku! Tento zápas tam skončil ve prospěch Rohů Modrého. Marek Podnikata. Podpořte borce. Zdraví, lásky, mám vás rád.
děti, můj život, na to, že jsem sám živou žena, všichni víte, nedělal jsem proto, aby vydělal, peníze jsou jenom papíry, já nedělám fabrice, všichni mi znáte, že podnikám. Dneska jsem nevydělal, zítra udělám zakázku, mám je zpátky, já to neřeším, ale jsem tady kvůli tomu, že moje děti jsou zdravé, jsou radostní a chtěl bych poděkovat všem našim Romům, kteří jste tady, dělal jsem to vyloženě pro vás. Děkuji všem.